Ahoj, já vás vítám u dalšího Let's Play Farming Simulator 22. No a dneska teda vyzjíždíme novou mapu, je to asi třetí mapa ve hře. Je to Erlengrad a je to teda náhrada za Lekníny, protože Lekníny jsem se rozhodl, že už hrát nebudu, prostě mě to na té mapě už nějak moc ani nebaví. Takže se teď vrhneme teda na rovnou i na první sklizeň. Máme vlastně tady koupený jeden kombajn, jeden traktor, jeden přívěs a hromada práce. No hromada úplně ne, prostě jednoduše budeme mít dvě sklizně. No a vlastně rovnou teda budeme sklízet pšenici a sklízíme si řepku. Tak je to tady teda docela propracovaný, když se takhle podívám, tak je to docela pěkná mapa. Takže je to docela takový, sice teda nevím, proč to pletivo tady okolo těch polí, ale to asi teďko zrovna nějak takhle vynecháme. No a vrhneme se teda na tu sklizeň, což je vlastně tady pěkný, že tady máme i takhle ten přechod, nebo ne, přejezd vlastně vlakový. A že se takhle můžeme krásně protáhnout těma silnicema. To si myslím, že je právě jako vy super. Takže pole 13, 12, myslím, že máme je naše pole. Jak vidíte, máme 500 000 euro. Jo, tak já jsem si spletl tady odbočku. Jak vidíte, máme 500 000 euro do začátku a jenom malou techniku. Takže když budeme vydělávat, no tak hod. To bude trošku trvat, než si vyděláme nějaký ty korunky. Tak, takhle hezky to pošlu asi do tady tu cestu. Je to pěkný, takže mi to jako škoda i tohle poleníčit, kdybych ho spojil dohromady. Takže bych tuhle cestu tady i nechal. Maximálně kdybych spojil pole, tak potom třeba by se mohli sjednotit pole někde jinde.
Tak, já se omlouvám za ten zvuk telefonu. Měl jsem tady nějaký hovor. No a samozřejmě, jako vždy, budu teda vypínat mikrofon, protože tohle video je docela dlouhý, když se takhle podívám. Vlastně, tak taky jsou to dvě vlastně videa dohromady. Vždycky jsem to natáčel, vždycky vlastně jako by jedna sklizeň, potom vlastně druhá sklizeň a takhle. A teď jsem se rozhodl prostě natáčet takhle ty skromné začátky, kde vlastně ještě je s 15% modifikací. To znamená, že v téhle vlastně, když to takhle řeknu, tak v téhle mapě budu používat nejmín vlastně nejmín modifikace, kterou vlastně takhle máme ve hře. Protože jsem se rozhodl, že si nebudeme, nebo nebudu v těchto videích ušetřovat vlastně práci a budu si muset bohatě na to prostě vydělat. Dále bohatě, nebo úplně tvrdě, prostě jednoduše dělat sklizně a takhle. Tak. Takže je to takový prostě takhle jednoduše. Tak, dále se omlouvám, jestli mě blbě slyšet, nebo jestli teda nějak málo slyšet, protože mě bolí zuby, takže už mluvím takhle nahlas. Protože jinak mi to strašně moc bolí. Tak, já jsem se teda rozhodl, že production bude vycházet fakt jenom z řídka. A teď se budeme věnovat vlastně tomu Erlengradu, neboli těm alfám. Takže vlastně jako vy vítejte v alfách, když to takhle vezmu. A já si myslím, že byste se mohli teda vrhnout pro traktor na farmu, která teda není zase tak daleko. Takže myslím si, že byste se teda mohli vydat na cestu ke kombajnu a vysypat naši první nakládku. Je to tady teda nějaký živý? Tak, a myslím si, že bychom se mohli teda takhle šikovně vydat. Jo, Julak. No, tak nic, no. Já myslím, že to stihne vycouvat, jenom že ono se to rozcouvalo, tak nás vzali vlastně jako by šranti. Tak aspoň, že nás vzal přímo ten vlastně ten vlak a nikam nás nezahodil. Co se mi vlastně tady líbí, tak se mi tady líbí vlastně tyhle ty jakoby, jak bych to řekl, ty pole, že jsou docela rovný, jen trošku třeba jenom zaokrouhlený, nebo takhle a hlavně, jak je to tady pěkný. Jinak farmu jsem trošku přestavil, jo, za začátku, když si vlastně koupíte, tak tam máte nějaký krávy a takhle. Já jsem ji teda vyplnil tak, že jsem krávy tam prodal, takže vlastně budeme potom muset vymyslet někde nějakou kravskou farmu, když budeme prodávat krávy, ale na to ještě hodně času, protože zatím ještě vůbec nemáme, jakoby, vůbec nemáme zatím nějakou tu
technologie nebo na krmiva, který bychom jim mohli krmit. Takže uvidíme. Na téhle farmě, teda, jak jsem říkal, bude využít to 15% módů, což znamená asi tak maximálně 10 módů, který vás jakoby se sepnu nebo takhle. Určitě první mod, který bude, tak bude Horse Helper, který vlastně až rozjedeme koně, tak se o nás, o ty koně budou starat. Takže my se o ně nebudeme muset starat, ale to je asi všechno takhle jakoby od zvířat, který mod tady použiju. Ale na to ještě hápa času, protože ty zvířata než rozjedu, tak to bude pěkně dlouho. Tak, já si teda teďko zase na chvilku zastavím mikrofon, abych pořád jen nežvanil a my sama se budu ozývat. Že tady vlastně ještě pěkný je vlastně to, že tady jezdí vlaky. Co jste mohli vidět před chvilkou, jak by krásně srazily ty šranky. A jak to všechno dopadne. Tak. Já ještě uvidím, jestli my jsme si třeba tady udělali nějakou tu základní, aspoň základní produkci v tomhle dragu, ale mně to připadá, že to nějak moc pořádně nevynáší ty náklady, takže ještě uvidíme, jak to všechno bude. A jestli bychom zase nahráli i ten Erlengrad vlastně v produkci. Takže takhle. Vidíte, je krásné to pole právě, že by se tady dalo spojit.
Takže ještě uvidíme, jestli z toho uděláme jedno veliký. Že bychom ho sjednotili. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale pokud že bychom ho sjednotili, tak bych musel prodloužit i ty rohy. Tam ani tolik bych nemusel, protože tam to vychází, že to vypadá, že by to vycházelo přesně na rovinu. Kdyby to bylo prostě jenom šup, šup, šmik, šmik, cestička v háji. Ale na to taky ještě máme dost času, protože když vlastně ani ne, rovnou bychom to mohli třeba udělat při orbě, že bych to rovnou protáhl a spojil. A dal bych to asi takhle do kolečka. No špatný by to nebylo. A o to víc by si myslím, že by nám to pole potom vyneslo peněz. Protože takhle to zatím je takový slabý, když to takhle vezmu. Dále já mám upravený zvuky teď těch zase opět ty mapy, takže nevím, jestli mě je dobře slyšet, takže pokud mě slyšet nebude, tak se omluvám, ale já ještě udělám vlastně předtest tady toho videa, než ho vlastně pošlu na YouTube kanál, tak udělám takový předtest videa, takže pokud to bude slabý, tak bychom to udělali tak, že vlastně bychom udělali to, že bych si stlumil i ty zvuky toho videa, aby to lidi neřvali. Dali bychom jen třeba o 50% dolů, aby byl slyšet hlas, aby byli slyšet stroje. Aby bylo slyšet prostě jednoduše úplně všechno. Takže takhle. Tak, my teda máme další vykládku, takže zase opět vystrčíme rouru, trošku se nám to seklo, jak se omlouvám za ten lag, trošku to laguje, tady ta mapa, ale to nám lagovalo i v 19, jestli si pamatujete, když jsem nahrával Alpy. No a uvidíme. Uvidíme, jak to všechno bude. Všechno, jak to bude všechno vypadat. Tak, já zase teda zase na chvilku vypnu mikrofon a pak se zase ozvu.
se teda takhle posečkám, trošku to couvnu, protože tady už nám zbývá jeden kousíček. Mně to přijde takový zbytečný vlastně, jako by to takhle dělat. Je to docela zajímavé, že to auto, co tam jede, tak vypadá, kdyby jela neviditelná motorka. Ale nevadí, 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 tak. Tak, ještě se teda takhle vrátíme. Semhle. Malinko takhle vlastně. Si myslím, že by se teda mohli jít vysypat kombajn z naší pšenicí, no a vrhnout se teda na sklizeň řepky rovnou v zápětí. Asi to ještě nebudeme prodávat, myslel jsem, že bychom mohli hned ze začátku to vizit prodávat, aby jsme udělali nějaký ty kačky. Ale asi bych počkal, až toho bude trochu víc, kdybychom si udělali třeba dvě ty sklizně nebo tři sklizně a potom to teprve prodávali. Takže, no, ještě uvidíme. Takže já si teda teď vrhnu na druhý pole, kde vlastně máme zasazen řepku. Tak, musím to krásně vyrovnat. Takhle si counem, ještě můžu, tak. Myslím, že bychom se mohli teda takhle vydat. Já si teda zapnu určitě pracovníka na Jusy, aby to zatím tady sklízal, než já dojedu vlastně zpátky s přívěsem prázdný. Kde vlastně teď pojedeme na farmu si teda vysypat náš produkt, který jsme tady sklidili, a bychom mohli potom zase opět nakládat do řepku. Tak. Myslím, by se to mohlo takhle kydnout. No a vydáme se teda na farmu. A takhle. Takhle pěkně. Tak. No, já si myslím, že jsme asi odbočili špatně. Ne asi, ale určitě. Dostali jsme se k nějakému obchodu s benzínkou, takže... No, tak nic. Tak se teda budeme muset, jo, no to nejde ani takhle projet. Takže takhle. No, takže... Mně asi nebude nic jiného zbývat, než udělat střih, ale se z toho vymotám, tak si to zase znovu spustím. Takže teď se omlouvám, ale stříhám a za chvilku mě uvidíte zpátky, tak a jedeme. Omlouvám se, trošku jsem skrbnul nebo škrtnul o něco. No, ale ta odbočka je tady, trošku jsem se splet a hodil jsem tu odbočku na jinou stranu, tak zatím teda tady žádný vlak nejede, tak rychle projedu a mrskneme se teda na farmu. Jinak taky se omlouvám, že často ty videa nejsou teď mluvený, že jsou jenom s hudbou a ještě nějaký ty videa určitě budou, že nebudu nikde mluvit, bude jenom hudba přidaná a vlastně udělaná projížďka, protože prostě jednoduše nemůžu nahrávat furt jakoby s hlasem, protože málo kdy se stane, že je tady takový ticho, jako je teď, a že můžeme vlastně takhle krásně mluvit, aby nebyly slyšet okolní zvuky. A
nebo něco jiného. Tak, teď se vrhneme teda nahoru, je to teda docela škrpál, takže si myslím, že nám to asi moc, no pěkně, pěkně je pocit do otáček, tak. No a vlastně tady už vidíte tu propracovanou mapu, to tady vlastně něco bylo, já jsem to teda všechno dal pryč, vlastně tady, kde nám stojí přístřešek, tak tam byl kravín a vlastně na močůvku. Tak tady byla nějaká voda, vidím, co tady zůstalo, tak tady zůstalo to silo. Tady to silo teda tady bylo, to jsem si tady nechal a vrhneme se teda na vykládku ty pšenice z toho vozejku, aby jsme mohli si vzít ještě nějaký, jo, aby jsme ještě mohli odvíst tu řepku. Tak, bylo to asi tak dlouhý, není ta silnice tady přede mnou, protože jsem přemýšlel, že tam bychom si potom mohli něco skladovat, ale ta silnice je docela krátká, je hned hlavní komunikace. Takže tam se nám to vejít asi jenom tak nebude. A mohli bychom to skládat za ty třeba semhle, to by taky nebylo špatný, no uvidíme. No každopádně my se teda vrhneme zpátky na pole 12, kde už vlastně dělá řepku olejnou, aby jsme si ji mohli krásně naložit do přívěsu a odvést. Takže já ještě přemýšlím, jestli ty pole nespojím dokonce všechny, aby jsme měli jedno veliký pole na tu pořádnou sklizeň, protože by to šlo, že je krásně u sebe, ale zase si zničíme cestu. Ale se rovno i tu příjezdovou cestu bychom si zrušili, že pak nevím, jestli bychom se vešli jenom do té trávy. Nebo jestli by, aby jsme nejezdili asi po nezasetým, ne zasetým, co to melu, ne sklizením vlastně jakoby produktu. Nějaká řeka nám teče, což je taky pěkný, voda je teda tady pěkná, ta alpská voda. No hned bych si hodil do skleničky a napil bych se, ale myslím si, že by mi to trochu nechutnalo, nebo trochu víc. Já koukám teda, že pracovník už to bude mít teda za chvilku sklizený, to pole je teda malinký a hlavně málo produktu bude, no ale já si myslím, že bychom se tam do té trávy potom mohli ke konci jakoby vejít. Takže takhle jsme to mohli teda rovnou vzít. Tak na toho pracovníka, když už je takhle hezky v rovni, tak ho nechám dojet tenhle řádek. No a pak si ho vezmu teda na starosti. Já. No a já teďka zase na chvilku vypínám mikrofon. A za chvilku se zase ozvu.
máme teda první sklizeň řepky za náma, nebo ne, asi první vykládku budeme mít asi řepky. Ty řepky tady moc nebylo. Nevím, jestli to je teda tím, že třeba máme jakoby málo toho produktu. A možná je to málo pohnojený, koukám, nějaký ten plevel tam je. Tak, každopádně já jsem si teda v téhle hře teďko vypnul, přesedeme se do kombajnu, vypnul teda sezónní růst, že vlastně nemáme tady vůbec žádnou tu sezónu, protože tím tou sezónou si myslím, že právě málo uděláváme, protože nedá se jenom tak sázet a sklízet se dá taky až za hodně dlouho. A my jsme potřebovali teda pro začátek, aby jsme udělali nějaký ty kačky. Takže... Takže jsem si vypnul vlastně jakoby sezónu. Si pomalu teda a jistě vydělávat, aby jsme nějaký já jsem se pokoušel udělat vlastně já jsem si chtěl zapnout řádkování slámy, ale ono to tady nejde, protože právě sklízíme řepku, to mě taky mohlo napadnout. No. Každopádně teda rozhodl jsem se právě takhle natáčet Elendra, už jenom kvůli tomu, jak je pěkná ta mapa, že je propracovaná, sice má teda asi taky svoje nějaký dymouchy. Samozřejmě v production díle jste si mohli všimnout, že už hrajeme zase na jiný mapě. Mapa se jmenuje Wolf's Lair, takže rozhodl jsem se, dobrý je, že vlastně tam sbíráte ty karty, vlastně sběratelské předměty a máte všechny na farmu. A neřeknu kde, ale máte úplně všude. Všude rozsypaný jenom na farmu. Takže nemusíte jezdit po celém vlastně městě nebo po celé vesnici a prohlížet, kde ty sběratelské předměty jsou. Dále vám chci strašně moc poděkovat, že už se blížíme k 600 odběratelům. To jsem zapomněl zmínit. Takže parto, čeká vás jedno nebo dvě luxusní videa, nebo ne, ale užiteční videa ve Farming Simulator 22, tak pokud se na tohle video koukáš, a ještě nemáš u mě odběr, tak hoď odběr, tlačítko odběru. Aby jsme vyrovnali těch 600 odběratelů, jste vážně úžasné, jsem strašně moc rád za to, že vlastně tolik lidí se rozhodl sledovat vlastně můj kanál. Je to teda tím taky, že nedávám jenom hry, dávám asi všechno dohromady, nemám sjednocený program. Nebo kanál, ne program, omlouvám se. A budu strašně rád, když těch 600 odběratelů dáme v nejkratší době. Jo. Takže užiteční video se hodí k každému, kdo vlastně hraje jakoby Farming Simulator 22. A já vám teda rozhodně, rozhodně teďko ale neřeknu, co vás tam vlastně čeká v tom bonusovém videu. Každopádně bonusový užiteční video dám, až pokud tady na tom kanále odklidne 600 odběratelů, tak to tam kliknu a bude dala se možnost si zkontrolovat užiteční video pár 22. Teďko ale zpátky teda zase k Rengrad mapě, nebudeme tady pořád řešit odběry, takhle to řeknu. Ale samozřejmě jsem za něj každopádně rád.
si myslím, že bychom to mohli teda takhle násobnout a mám něco pořád v krku, takže takhle odkašlávám. Takže se omlouvám. No a každopádně mi už se teda pomalinku vlastně jakoby blížíme ke konci tady toho let's playe, vlastně našeho prvního z Erlengrad mapy. To jsou vlastně Alpy a to už vlastně máte. Takže... Samozřejmě v popisku bude pořád stejný popisek. Jo, jsem se rozhodl, že tam budou kontakty na mě. No ale dále taky do každého popisku, potom asi u videa, jaký tady udělám mod, no tak takovej mod bude ten v popisku, abyste se mohli i stáhnout a mohli vlastně i hrát, pokud se vám tyhle mod líbí. Dále, byl bych rád, kdybyste do komentářů napsali, jestli byste třeba chtěli, aby zase začal dělat top 5 modů jako u 19. Takže bych dělal i top 5 modů vlastně jako by ve Farming 22. Tak já se omlouvám teďko. Omlouvám se vlastně za ten zvonek, nečekal jsem, že tady ráno někdo bude zvonit. Jinak vlastně hned tady používám dva módy a ty budou prostě pořád tyhle dva módy ve hře. Takže já jsem na to zapomněl, takže vám to dám i do popisku, ale jinak je to i v obsahu ke stažení. Takže vysypeme si teda to, já se ozvu, omlouvám se, mám návštěvu, takže... Takže já teď budu často vypínat vlastně mikrofon, protože tady návštěva, takže se nedá už nahrávat takhle krásně, jak jsem nahrával. Myslel jsem si, že si teda nahraju ještě druhý video, ale to už bohužel dneska nestihnu. Takže třeba v týdnu se zase natočím vlastně jakoby další díl, ale bude každopádně zase opět vycházet pátek, sobota, neděle, jeden z nich, anebo možná celý víkend uvidím, kolik těch videí budu stíhat. Takže buď bych si udělal jenom jedno video, nebo bych si udělal dvě videa, to znamená, že by vyšlo jedno v pátek, jedno v sobotu, jedno v neděli, anebo vyjde jenom třeba jenom v pátek, nebo jenom v sobotu, anebo jenom v neděli. Tak. Já teda teď zase na chvilku vypínám mikrofon a zvu se, až budu i traktorem na farmě, takže zatím.
Tak to je z dnešního videa všechno, pokud se video líbilo, dej like, odběr a u dalšího let's play. Ahoj.